Ahoj, já vás zdravím při dalším dílu Stírání losů, je to v pořadí již druhý díl. A dneska si setřeme možná trošku jiný losy než ten předchozí. Byl jsem před chvíli v trafice a tak jsem si říkal, že zase nějaký losy koupím. Jsou to losy v hodnotě 200 korun a můžu vám říct, že když jsem kupoval ty losy, tak tam byla paní za mnou, čekala frontu, byla asi nějaká nedočkavá, asi spěchala domů z práce a tak nějak v meziřeči řekla, že to jsou zbytečně vyhozené peníze. Já jsem radši nic ani neříkal a čekal jsem, až mě to paní oskenuje, abych šel pryč. A dostal jsem takovýhle škrábátko, aby mě prý přineslo štěstí. Tak jdeme na to. Jdeme si setřít první los. Setřel bych asi... Vemem to asi od začátku postupně oslíka a potom ty ostatní. Takže tady hledáme 3 stejné částky. Když najdeme tento symbol Sasky, tak se nám ta částka zdvojnásobí, pokud najdeme jenom 2 shodné, třeba 2x50 korun a symbol Sasky, tak to je 2x50 korun, takže 100. No, takže jdeme na to. $100 000 hned takhle na začátku. 300 korun. 20. 50. 500. No, jak vidíte, tak už nemáme žádnou šanci na výhru. Setřeme poslední políčko a to je ta mince, symbol Sasky. Takže jak vidíte, tak bohužel v tomto losíku vůbec nic není. Jdeme dál. Tady máme 4 lístek, je to vlastně úplně na stejné bázi jako ten los předtím. Takže vlastně 3 stejné částky, pokud tam budou 2 a symbol 4 lístků, tak vyhráváme dvojnásobek té částky. 1000, 100, 200 korun, 300, 250 000. A jak vidíte, ani v tomto losu už nemáme šanci na výhru. Poslední volné políčko je 4 lístek, takže ani v tomto losu bohužel nás nepotkalo žádné štěstí. Jdeme si setřít hned druhý. 1000, 200, 50, 5000, 10 000 a opět na konci poslední políčko 4 lístek. Takže tento losík bohužel taky nepřináší žádnou výhru, ale to vůbec nevadí. Máme tady spoustu dalších. Tak, tady máme včelku, tam hledáme pouze jenom 3 stejné částky. Je to bez nějakého symbolu. Tak jo, včelko. Já doufám, že nám přineseš nějaké štěstíčko. Jo, mimochodem na tomto losu jsem docela dost vyhrával v předešlých měsících. Tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí teď. Stírá se mě to s tím teda docela těžko, ale dá se to. No, můžeme vyhrát možná těch 20 korun. Ne. Ani těch 20 korun tam není, tam 2x40, 2x20, 100 a 10 000. Takže tento los taky ne. A máte tady vlastně i druhou šanci, když si to zaregistrujete na vlastně stránkách Loterie Fortuna, tak můžete vyhrát, myslím, že 20, jo, tady to je, hrajte o 16x 25 000. Takže když se zaregistrujete, tak máte šanci vlastně vyhrát ještě těch 25 000 korun. Tak, druhá včelka. 40, 5000, 5000, 40, 500 000 a 500 000. No, bylo by to krásné, kdybychom vyhráli 500 000, ale bohužel tento los 2x40, 2x5000 a 2x500 000, takže v tomto losu bohužel také nic není. Já bych si možná teďkom dal
tu černou perlu, koukám, že se mi to nevede ani do záběru, to vůbec nevadí. Tady máme vlastně výherní čísla, 3 výherní čísla, pak hledáme v těchto řádcích ty čísla, které máme my. Pokud tady jdeme černou perlu, tak můžeme vyhrát dvojnásobek částky uvedené pod tím. Takže když najdeme třeba 100, tak díky černé perle vyhráváme dvojnásobek, tedy 200 korun. Takže jdeme se podívat, jaké máme čísla. První čísilko 20, 21 a 17. Slyšel jsem, že 21 je ve skoro většině losech, takže snad budeme to štěstí, snad i v tomto losu bude ta 21. Tak jo. 35, 50, 01, 24, už jsem vstal, že tam ta 21 je, bohužel. Zatím není. 23. Černá perla, máme to tady. Černou perlu. Takže vlastně vyhráváme dvojnásobek částky, co bude pod tou černou perlou. A já bych si to asi nechal nakonec. Třeba tam ještě nějaké číslo objevíme. 14, 16, 18. Druhá černá perla, no tak to je krásný. Tak to jsem nečekal, že budeme mít až takovéhle štěstí na tento los. Paní mě sama nechávala vybrat, jaký vlastně los chci, tak jsem nějak ani nepřebíral hned, bral jsem to hned z vrchu a říkám, že to je vlastně úplně jedno, jaký los si koupím, že prostě je to o štěstí, no, o náhodě. 43, 11, 29 a třetí černá perla, tak to je nádherný. Tak to, panečku, to jsem ještě v životě neviděl. Třetí černá perla v jednom losu. No. A na konci 8. Takže máme 3 černé perly a vyhráváme vlastně dvojnásobek, co je uvedené pod tím. Já setřu asi první tady tu černou perlu, protože tam asi vidím, že už je 50 korun. Ano, 50 korun, takže 100. Zkusíme tady tu, tam je taky 50 korun a já bych se vůbec nedivil, kdyby ve třetím políčku černé perly byla taky 50. Ano, je to tak, takže vlastně 2x50, 2x50 a tady je taky 2x50, takže 300, takže já si myslím, že díky jednomu losu vlastně jsme hodně v plusu. Nákup byl teda za 200 a my jsme vyhráli jenom na tady tom vlastně 300, takže máme vlastně 100 zpátky. A ještě tady nekončíme, máme tady ještě jeden poslední los, rentiera. Tam vlastně je to úplně na stejné bázi, máme 3 výherní čísla, hledáme to pod tím v řádcích. Pokud nalezeme nějaké z čísel, tak vyhráváme tu danou částku pod tím. Ale pokud najdeme 3 RK, symboly renty, tak můžeme vyhrát až 50 000 vlastně měsíčně po dobu 5 let. A řekněme, kdo by tohle nebral, že jo, mít 50 000 měsíčně. Já si myslím, že by to byl krásný život na těch 5 let. Člověk by se trošku odvázal. Tak si jdeme setřít svá čísla. Tady jsem to trošku víc setřel, to vůbec nevadí. 41, 30 a 14. Tak jo, jdeme na to. 47, 22, 4, 44, teď byl takový hnusný zvuk, ten vůbec nemám rád, ale stane se. 10, 20, 45, 17, 19, 26, 39, Rko samozřejmě, ale teď už je samozřejmě malá šance mít tam ještě takhle někde 2 z těch 3 políček schovaný. No, tak jsem to zakřik, jsou tam už 2 RK, 2 renty a teď už jenom taková 50% šance, že tam to jedno ještě RK bude. Tam 15 a 16, takže těsně vedle
co my máme 14. Takže abych si to zrekapituloval, tak jsme teda nakoupili losy v hodnotě 200 korun. Žádný z těchto všech nebyla žádná výhra, můžeme se zaregistrovat do druhé šance. A černá perla, ta nám přinesla snad největší štěstí. Tam jsou 300, takže já se pak můžu vlastně ještě v průběhu týdne nebo příštího týdne stavit opět v trafice a můžu koupit losy třeba v hodnotě 300 a udělat tak třetí díl. Třeba budeme mít štěstí, třeba ne, a já se tímto loučím a mějte hezký den, ahoj.